se rozhodla podpořit kampaně Rozsvěte své srdce? No tak já myslím, že jsem si se rozhodla podpořit celou tu kampaň už před těma, já nevím kolika, 6-10 lety. Z toho důvodu, že právě ty tři pojmy, jimiž žije Falun Gong, tak ty tři pojmy mě velice konvenují a přála bych si, aby konvenovali mnoha lidi. A proč je pro vás právě tohle to pronásledování nepřijatelné? Že bohužel svět se nepoučil. A že si prostě svět čichrá peří a prostě na promenádách jako nic se neděje, obchod frčí, všechno frčí. A tady jsou lidi, kteří jsou prostě těžce utlačovaní. Přitom jejich vláda jako dělá, že je všechno v nejlepším pořádku. A to mi, tahle ta licoměrnost a tohle to mi opravdu hodně vadí.